Krásné nedělní dopoledne vám přeju na Primě a CNN Prima News. Vás vítám u partie, děkuji vám, že se díváte. Měsíce jsme čekali, počítali, mnohdy spekulovali. Teď je konec. Ve čtvrtek, symbolicky za 5 minut 12, vláda oznámila svůj plán na důchodovou reformu a recept na snižování státních dluhů. Soubor 58 opatření nazvala ozdravný balíček. Jsou to úspory i nové příjmy, zvýšené daně. Příští rok má být objem peněz 94 miliardy, za dva roky 147 miliard. Plán na Česko, děkuji, že jste ho přijali. Pane ministře, já začnu u vás. A než pánové rozebereme, staneme se k tomu, budeme to rozebírat dopodrobně. Děkuji, pane ministře. Pane Fialo, máte před sebou ozdravný balíček. Pozitivního hodnocení a totálně od těch jednotlivých opatření dostanete od těch zvyšování daní. To lidi nejvíc zajímá. Já bych začal. Ale já s dovolením začnu u daní, protože vláda zvyšuje daně. Příští rok o 31 miliard, za dva roky o 70 dohromady. Mají růst všechny přímé daně, daň z příjmu. V volbách pan premiér říkal, nezvýšíme žádné daně, tečka, říkal to v televizi Nova. Já s dovolením. Než ještě budeme tady v tom, ale pojďme si některé vaše sliby z minulosti pustit. Toto jste říkal tady v tomto pořadu před volbami do poslanecké sněmovny. Pořád, pane ministře, říkáte, že jste neporušili ten vysvětlení. Já nechám na vašich voličích, na divácích, aby posoudili, jestli ten slib jste dodrželi nebo porušili. Pane Fialo, zvednete ruku pro některý z těch opatření. Daně byste čili nezvyšovali, jak ale se spíš než že by mohla uzdravit státní rozpočet. 52 miliard v součtu dvou let 78. Stále říkáte, že vláda... Moment, pro diváky. Dotací škrtá tato vláda, nebo chce škrtnout 54,4 miliardy, pane ministře. Odpovíte mi prosím na jednu úplně zásadní otázku, kterou my tu odpověď neznáme. Kolik těch národních ohlásili, že je to konec dotačního biznesu? Takřka půl bilionu. A kolik je ten dotační biznis celkově? Divák pochopí, takže ta částka bude 54,4, ale vy ještě nevíte, které ty dotace tam budou škrtnuty, bude to záležet na vysvětlení. Určitě, pane Fialo, vy říkáte některé divákům, pojďte být konkrétní, minulý rok dostala firma Madeta se ziskem 274 milionů korun dotaci 17. Já se snažím dostat k tomu, co vlastně vy chcete a co si myslíte. Nechali byste dotace byste škrtali s výjimkou dělství. Ministerstvo zemědělství už v pátek oznámilo, že to mají být právě ty peníze pro velké, pro ziskové podniky typu firmy, které spadají pod holding Agrofert, Hamé, Madetu, Rebit, trhový Štěpánu, velmi ziskové firmy. Ministerstvo průmyslu a obchodu, poslední dotaz k dotacím, mají to být peníze na obnovitelné zdroje. Znamená to, že už to nebude platit, platí. Nebudeme čelit arbitráži, jaký je ten plán, pojďme k další významné položce v tom ozdravném balíčku, a to je daň z přidané hodnoty. Budou nově dvě pásma, 12 a 21%. Podle vašich výpočtů, pane ministře, si vybere méně. Nejdůležitější položka potraviny, ta všechny zajímá. Pokud to má být sociálně prospěšné, tak to bude jen protože když se podíváme na zkušenosti třeba ze sousedního Německa, tam to dělali velmi neochotně, velmi neradi, promítali to do ceny. Teď to slyšíme od pana Prouzy, slyšíme to od dalších, je tam i kojenec. Voda bude ve 21%. Vy říkáte, že to není potravina, o tom se tady můžeme bavit, ale je to životně důležitá věc. Proč to tam není? Vysvětlení, pane ministře, pane Fialo, dvě sazby DPH. Počkejte, já zůstanu u toho. Vy říkáte, že se to nestane. Bude tady nějaký tlak spotřebitelů, potraviny jsou drahé. Vidíme, pozbírali, když jsme se naposledy viděli tady v partii, je to DPH na pivo. Načepované pivo z 10 půjde na 21%. Asociace malých středních podniků, živnostníků říká, že to zrujnuje hospody. O poznámky k té přehlednosti. Vy se teď stáváte podobným terčem takových vtipů, poznámek kvůli tisku. Máte prostor, pane Fialo, a rozdíl mezi noviny, časopisy, tam to prostě ekonomický smysl nedá. Bude hájit balíček jako celek, který ostatně dělá. Ano. Ještě jedna věc, pane ministře, vy jste řekl, že budete a jste pod tlakem různých zájmových skupin, že některé bol, všichni budeme solidární, každého se to nějak dotkne, včetně studentů, vinařů ne. Studenty se zástupci akademických senátů různých fakult, kteří říkali, že se to běžně děje, protože prostě je rodiny nepodporují. A se Stanjurovi, jste mi utekl z vinařů, jak tomu máme rozumět? Všichni jsme si rovnější. Vinaři trochu rovnější, protože dovolte, pane ministře, ještě jednu aktuální otázku. Ministr Jurečka řekl, že bude navrhovat za 3 týdny zvýšení rodičů. Za tu odpověď, jak celý ten ozdravný balíček, pane ministře, půjde do sněmovny jako dva balíky, jeden. Jak chcete dvanské sněmovně, pane ministře, děkuji vám, že jste tady byl. Vám, milí diváci, děkuji, že jste se dívali a snad i dívat budete dál. Nabízím velkou politickou diskuzi za malou chvíli na CNN Prima News opět nad ozdravným balíčkem i důchodovou reformou.